Děkuji, doufám, že mě slyšíte dobře. Mé jméno je Martin Saska, já jsem z katedry kybernetiky na ČVUT Fakulty elektrotechnické, kde vedu skupinu multirobotických systémů. Náš hlavní zájem, jak ten název napovídá, je řešit problémy autonomní robotiky, konkrétně robotiky více spolupracujících strojů. V našem případě se nejčastěji setkáváme s aplikacemi více létajících robotů, konkrétně více rotorových helikoptér. My se zaměřujeme na takové aplikace a systémy, kde ty helikoptéry mají vlastně sdílet ten vzdušný prostor, pohybovat se velmi blízko jedna druhé a často létat blízko překážek v prostředí, kde není GPS. Takže ty klasické helikoptéry, s kterými se setkáte všude kolem, jsou v takové chvíli nepoužitelné, protože ty velmi často spoléhají na tu GPSku a i pokud jsou schopni létat třeba v indooru bez GPS, tak rozhodně nejsou schopni spolupracovat s jiným robotem, který by se pohyboval v jejich blízkosti. Konkrétně dneska vám budu ukazovat jeden konkrétní systém, který jsme vyvíjeli nebo vyvíjíme. Vlastně byl i spolufinancován tady sdružením CESnet, tak to je i důvod, proč já jsem tady. Takže se i zmíním vlastně o CESnet technologii, kterou my používáme při své práci, ale většinu té přednášky budou výsledky toho projektu. Konkrétně ten projekt, o kterém se bavíme, je zaměřen na snímání interiérů, převážně interiérů, jsem tam i exteriérů, historických budov helikoptérami. My na tomto tématu spolupracujeme s Národním památkovým ústavem, konkrétně s pracovištěm v Olomouci, kde oni vlastně vytipovali spoustu míst v historických budovách, které jsou velmi obtížně přístupné ze země člověkem a kde ty helikoptéry jsou jeden z možných nástrojů, jak efektivně získat senzorické data z těchto míst. Na tomto slajdu můžete vidět příklad konkrétně jednoho kostela v, a teď mi vypadlo to město na Moravě, jednoho kostela na Moravě, který byl před asi 10 lety opravdu s pomocí lešení. Tam byla prováděna inspekce, ten kostel byl tehdy zavřený asi 6 měsíců. Po tu dobu oni tam postavili to lešení, všechno pečlivě nasnímali a zdokumentovali. My jsme využili toho, že jsme měli vlastně ty data, které byly získané těma lidma a navštívili jsme ten kostel s helikoptérama. Ten obrázek vlastně tady dole, můžete vidět, že je to ze stejného kostela. A ty samé inspekční práce jsme provedli během jednoho dne, kdy ta kvalita těch získaných materiálů byla srovnatelná. Byly některé místa, ukázaly se některé místa nedostatečné. Při použití těch helikoptér bylo to převážně tam, kde bylo nedostatečné osvětlení. Typicky v těch místech, které jsou obtížně dostupné lidmi, to osvětlení není ideální, protože ty historické objekty nebyly projektovány tak, aby vlastně tam bylo dost světla, protože věděli, že tam se nikdo pohybovat nebude. Proto jsme začali vyvíjet techniku, kdy jsme se snažili poskytnout stejný typ osvětlení, který vlastně ty historici používají při své každodenní práci. Oni typicky používají osvětlení ne přímo z místa, kde je kamera, ale z boku. Tato technika se nazývá tříbodové osvětlení, kdy vlastně typicky mají i několik zdrojů světla, tak jak je tady znázorněno na tom obrázku. A díky tomu této technice jsou schopni vlastně v té fotografii dostat i takový ten prostorový efekt a jsou schopni přečíst věci, které, nebo zobrazit věci, které by v obyčejné fotografii bez osvětlení nebo s přímým vlastně osvětlením, kdy to světlo je blízko té kamery, nebylo možné. My jsme se teda tady tu technikou inspirovali a implementovali jsme ji na helikoptérách s tím, že samozřejmě jedna helikoptéra nestačí, protože nemůžete letět z helikoptéru, která má kameru a na nějaké 10 metrů dlouhé tyči visí světlo, to samozřejmě taková helikoptera by neletěla, ani by nebyla možná s ní vletět do takhle obtížných míst. Proto jsme implementovali systém formace stabilizovaných helikoptér,
které tady to řeší. Konkrétně na těch obrázcích dole můžete vidět rozdíl. To je opravdu fotografie pořízená z helikoptéry, kdy jiná helikoptera byla relativně stabilizovaná k té helikoptéře kameraman a svítila vlastně z boku. Takže zde můžete vidět, že kdy to světlo bylo umístěné přímo na té helikoptéře s kamerou, zde bylo osvětlení z boku a ty historikové opravdu z těch fotografií, které takhle byly získány, dokázaly přečíst zde nějaké, to byly nápisy nějakých ruských vojáků v kostele ve vojenském prostoru Libava. Tam byly různé vzpomínky vojáků, kteří čekali na popravu, takže to bylo docela silný zážitek být schopný vlastně jako první přečíst tady ty jejich záznamy, co udělali na té zdi. Takže zde můžete vidět příklad takového týmu spolupracujících helikoptér. Ta helikoptér kameraman v tomto případě byla klasická DJI platforma Mavic, ale my samozřejmě většinou používáme specializovanou helikoptéru, která nese zrcadlovku nebo bezzrcadlovku a i zdroj světla na palubě, plus je doplněna dvěma dalšíma helikoptérama typicky, které nosou osvětlení. Nyní mě dovolte představit první práce, které jsme měli, nebo jedny z prvních prací zde v Praze na Staroměstském náměstí v kostele svatého Mikuláše, abyste měli trošičku představu, jak to tak asi vypadá, když děláme takovou inspekci. Že typicky ty historikové jsou žhaví do toho získat fotografie úplně všeho v tom kostele. Typicky nazbíráme gigabajty, terabajty dat, které oni chtějí i hned vidět, takže musíme sdílet na infrastrukturu CESnet. A oni s nimi nějak spolupracují, modifikují je, my je upravujeme, takže si ty data posíláme tam a zpátky několikrát. Zde vidíte příklad toho přisvětlování z boku. Takže já tady to pořád zmiňuji, to přisvětlování, ten náš vědecký zájem, ty multirobotické formace, jinak vlastně to létání s kamerou v kostele, to zase tak velká věda není. Ale aby ten projekt měl smysl i pro ty historiky, tak tu práci dělat musíme a opravdu snímáme ty data, dokonce děláme i 3D modely, jak uvidíte příště, takže zde na tomto, na této ukázce, kde jsme vlastně byli požádáni udělat detailní 3D model fasády Plumlovského zámku. Ten model se dělal z fotogrametrie, takže já vlastně zde navazuju na předchozí přednášku, kdy ale v našem případě my nemůžeme ten objekt, který skenujeme, si postavit na stůl a udělat tu fotogrametrii na přípravku, který si připravíme, ale děláme to v reálných podmínkách, kdy typicky tu sochu nemůžeme sundat a odnést si do laboratoře. Takže zde je velká helikoptéra s bezzrcadlovkou nazbírala 10 000 snímků fasády. Ten náš příspěvek tady tomu bylo, že my jsme s malou helikoptérou byli schopni létat velmi blízko těm překážkám, zaletět až za ty římsy a sloupy, kdy ta helikoptéra využívá vlastně palubních senzorů na detekci těch překážek a je schopná vlastně dostat se tam, kam se normálně běžná komerční helikoptéra nedostane, protože by bylo riziko té kolize velmi velké. A dovedete si představit, že ve většině těch historických objektů riziko kolize je nepříjemné. Takže my jsme byli schopni sloučit data získané z té velké helikoptéry, která byla georeferencovaná, lokalizovaná pomocí GPS, pomocí diferenciální GPS a z té malé helikoptéry, která létala typicky v GPS denied, v prostředí bez GPS, kde vlastně blízko té fasády dochází k odrazu GPSky a ta přesnost té GPSky je nepoužitelná, takže typicky my létáme bez GPSky, ta lokalizace té helikoptery se provádí na základě palubních senzorů a potom ty získaná data my vlastně mergujeme dohromady do toho 3D modelu, který opět, podobně jako v minulé přednášce bylo zmíněno, sdílíme s historiky, oni
anotují ty 3D modely, vpisují do toho poznámky, přesně tak, jak to bylo vidět v té minulé přednášce, takže jsem rád, že tady to já nemusím více popisovat. Jsem si připravil tady ten slide, kde tak jako zmíním nebo jako projdu to, co my vlastně využíváme tady z infrastruktury CESNE, tak jak jsem říkal, datové úložiště. Spolupracujeme nejenom s památkáři v Olomouci, ale i s Fakultou restaurování Univerzity Pardubice v Litomyšli, což je náš CESNET partner, takže tam můžeme využít vlastně přímo tu infrastrukturu CESNET na obou stranách. S Olomoucí je to trošičku potíž. Ty jejich počítače bych vám nechtěl přát vidět, takže pro něj problém načíst nějaký 3D model, protože to vybavení mají opravdu zastaralé, takže typicky se to řeší tak, že oni jezdí do té Litomyšle, kde s těma daty pracují. Kromě vlastně těch fotografií a 3D modelů, kdy naše helikoptéry ukládají velmi velké množství senzorických dat, typicky my je musíme zálohovat, aby jsme později mohli třeba dopočítat, kde která fotografie byla pořízená, protože ta helikoptéra se lokalizuje uvnitř toho kostela pomocí palubních senzorů, takže i když později jsme požádáni o to, aby jsme řekli, kde konkrétně tato fotografie byla pořízena, když se dělá nějaká inspekce třeba typicky, tak oni tam najdou nějakou prasklinu a chtějí vědět, kde to přesně bylo na té obrovské bílé zdi, tak kvůli tomu všechny ty senzorické data se ukládají a to jsou gigabajty, terabajty dat za pár minut letu. Kromě toho využíváme metacentrum, jednak práce se získanými daty, zpracování dat, ale hlavně i plánování těch trajektorií helikoptér, kdy se používají často evoluční algoritmy, probíhá evaluace těch námi navrhovaných algoritmů. Požádal jsem kolegy, aby odhadli, víceméně spočetli, nebo se to tam dá z toho vyčíst, že za loňský rok využili 9000 procesorových dní. Já nevím, jestli je to málo nebo hodně. Mně to přišlo hodně, já tomu za stolik nerozumím. Kolegové mě požádali, abych tady vznesl trošku tak jako požadavek, nebo abych zaloboval. Pro nás by bylo hodně dobré a výhodné, kdyby jsme byli schopni nainstalovat na vaše virtuální servery nebo na virtuální servery CESnetu i náš operační systém ROS, který my používáme na helikoptérách. Jeho výhoda je, že my tam máme velmi realistický simulační prostředí Gazebo, které lze použít samozřejmě na stolním počítači, ale pro více helikoptér a v případě, kdy chceme udělat 10 000 simulací v těch třeba evolučních algoritmech, tak už je to nepoužitelné. Pro nás by to bylo velmi výhodné použít tyto servery a narazili jsme na technické problémy typu omezení paměti, instalace toho prostředí a podobně. Tak, dost povídání, zase si dáme video. Tady vlastně jsem byl upozorněn, že musím udělat toto. Tak tady to je další létání. A tak kostel ve Štembergu je to jméno, které mě vypadlo. Takže to bylo vlastně jedno z prvních. Zde není hudba, zde slyšíte opravdu motory helikoptéry. Z prvních nasazení toho našeho systému, kdy jsme vlastně demonstrovali schopnost létat v tom kostele. A hudba už začíná. Plně manuálně, plně autonomně. Takže vlastně to bylo první nasazení, kdy nám oni povolili ty lidé z toho kostela, aby jsme mohli, ještě mám čas, mám super, aby jsme mohli létat v autonomním režimu uvnitř kostela, takže nejdřív jsme museli demonstrovat v laboratorních podmínkách nebo v jiném, ne tak hezkém kostele, že je to spolehlivé, že nenabouráme, že nám to všechno funguje, jak má, a potom jsme opravdu mohli udělat let formace více helikoptér v kostele. Nakonec jsme tehdy narazili na největší problém s tím, že se zasekl arcibiskup, který prohlásil, že v kostele smí létat jenom předmět, který je vysvěcený, nebo
holubice svatého ducha nebo něco takového. Dostal jsem oficiální dopis arcibiskupství, takže jsme uvažovali a doporučuji nám dvě možnosti. Buď to ponořit do svatý vody, tu helikoptéru, anebo odsvětit kostel a pak ho zase vysvětit. Ale nakonec jsme tam prostě přišli a lítali jsme, takže... A od té doby to byl precedens a od té doby už naše helikoptéry jsou asi považovaný za holubice svatého ducha. Takže tady jsme konkrétně dělali nějaký 3D model, to byly vlastně naše první pokusy s fotogrametrií z té helikoptéry. Tehdy jsme ještě nepoužívali lokalizované snímky, takže se to šlo do toho softwaru sypalo prostě tak, jak to přišlo, takže to, ta funkce byla omezená, ale dokázali jsme sochy, ty 3D modely udělat i z té helikoptéry, přestože ta kvalita těch snímků samozřejmě není tak perfektní, jako když to děláte na stole s foťákem na stativu. To je další zajímavý příklad toho, co my vlastně děláme s těma helikoptérama. Zde vám budu demonstrovat i to, k čemu ty data jsou. Zde jsme byli požádáni o spolupráci s památkovým ústavem v Polsku, kde vlastně ta univerzita v Litomyšli taky s nima spolupracuje. Konkrétně jsme měli za cíl naskenovat grotu. Já jsem nevěděl, co to slovo grota znamená, je to prý ledová jeskyně a původně vlastně v parcích kolem zámku se stavěly takovýhle pavilony, které opravdu měly prvky ledové jeskyně, byly tam různý krápníky a vodopády a tak. A teď je to ve velmi zanedbaném stavu. Vlastně cílem tady toho našeho létání bylo jediné, získat fotografie podlahy. Mě nikdy nenapadlo, že by na to byly užitečné drony, ale oni nebyli prostě schopní se dostat nijak na tu klembu, zde vidět ta klemba, ani do toho otvoru nahoře a pořídit tu fotku té podlahy, aniž by na té fotce bylo to lešení, na kterém seděli nebo stáli, nebo to bylo prostě z boku. Takže my jsme jim pořídili detailní mozaiku podlahy během 10 minut, samozřejmě, dovedete si představit. Sloučilo se to do jedné fotografie a oni v úžasném detailu vlastně dokázali zjistit, že na té fotografii v té mozaice jsou nějaké kresby. Oni tušili, že tam ty kresby jsou, ale vlastně bylo to poprvé. Tak a já jsem odpovídal a přeskočil jsem jednu věc, kterou jsem vám chtěl ukázat. Tak bylo to poprvé, kdy vlastně ty kresby oni dokázali zrekonstruovat. A zde... Mluvám se. Tak. Zde je jeden příklad třeba ze senzorů, které my tam máme na té palubě. Tady to bylo hodně obtížné, co po nás chtěli. Jako dneska už by to obtížné nebylo, ale tehdy před těma 2 lety to obtížné bylo. Takže to bylo dost na hraně, že ta helikoptéra nenabourala. Dneska pro jiný projekt prolétáme oknem mnohem menších rozměrů autonomně. Tehdy oni chtěli, aby jsme zaletěli do, vlastně, dřív to bylo přístupné pro veřejnost, ta byla jedna místnost nad klembou taková, ale teď už je to v dezolátním stavu, takže se tam člověk nedokázal dostat a oni potřebovali vědět, co tam vůbec je. Takže ta helikoptéra využívala senzor, takový rozmítaný laser, který rotuje. Zde můžete vidět ten záběr z toho senzoru. A tady ty data se použily k tomu, aby ta helikoptéra se snažila držet vlastně v ose toho, té celé kaple nebo toho pavilonu a proletět vlastně tím otvorem nahoru, nasnímat tam ten prostor. V tu chvíli ten pilot tu helikoptéru vůbec neviděl, takže ta helikoptéra vlastně úplně sama tam udělala ty fotky. Tam, kdyby nabourala, tak jsme ji tam nechali, no, protože tam jsme se asi nedostali. A teda určitě ne. Takže to bylo trošičku stresující chvilka, ale podařilo se tam získat fotky, vlastně tam byly vidět v tom videu z téhle místnosti. A ta helikoptéra vlastně, my jsme pořád věděli, kde ta helikoptéra je, právě pomocí tady toho senzoru, kdy ta helikoptéra je vybavená senzorem, který měří vzdálenost od podlahy, od stropu, od těch všech zdí a z toho vy získáte, pokud máte nějaký hrubý 3D model toho objektu, kde přesně ta helikoptéra je. Takže to je jedna z technik, jak získat tu pozici v tom kostele. Samozřejmě se používají i kamery třeba pro
pro tady to. Jo, tady to, tady ten slide jsem už, ale tak když už tu je. Chtěl jsem jenom říct, že pro nás je hodně zajímavý tady to, do, mediální dopad tady toho projektu, protože dovedete si představit, že drony, památky, to je to teďko všechno módní, takže my máme vlastně desítky reportáží teď už v televizích různých, v rozhlase. Je to výhodný pro náš výzkum, získávání dotací je potom snažší, když se dokážou odkazovat na takovéhle věci. Firmy se hlásí o spolupráci, takže kdybyste i někdo z vás byl, měli zájem o nějakou podobnou aplikaci, kdy vlastně helikoptéry mají létat blízko překážek, bez GPSky, autonomně, v místech, kde tu helikoptéru vůbec nevidíte. Třeba teď zrovna jednáme o možnosti skenovat, létat uvnitř vodních děl, kde oni mají ty různý odpadní odtokové roury, kam se velmi obtížně lidé dostanou a ta helikoptéra tam dokáže někdy vletět i za provozu, kdy pod tím teče voda. Ale z našeho pohledu je to vlastně úplně stejné, jako lítat v kostele. A používáme i stejné jo, tak tohle to jsem tady nechtěl mít vůbec. Tak i stejné metody, jako byly vyvinuty právě tady v tom projektu. Jestli si to pamatuju správně, tak tohle je asi poslední video, které já tady mám. Je to ten kostel v Libavé, ve vojenském újezdu Libava, konkrétně v obci Stará Voda. To byla hodně zajímavá práce, protože ten kostel vlastně byl součástí toho vojenského prostoru a vojáci ho používali, nejdříve čeští vojáci před vlastně okupací, k testování střelby, takže tam je spousta soch, které jsou rozstřílené, mají ustřílené hlavy, člověk až nechápe. Tady byste měli vidět, viděli příklad. No a zde je vidět právě i taky typická věc, co po nás ty historici chtějí. Tady to je díra po nějaké střele opět. Nevíme, jestli teda české nebo potom sovětských vojáků, když ten prostor využívala sovětská armáda. Takže typicky oni potřebují odhadnout, jak velké to poškození je, takže potřebují vědět i rozměr v té fotografii. K tomu zase používáme ty palubní senzory, protože ta helikoptéra má senzor, kdy měří vlastně, jak daleko je ta zeď, takže my dokážeme i přesně říct, v kterém místě ta zeď, jak je daleko, jak je velký ten otvor, spočítat jim plochu té omítky, které oni budou, nebo té malby, které oni budou rekonstruovat, z toho oni si pak odhadnou, kolik to bude stát a podobně. A kromě toho, vlastně tady v tom kostele, jak už jsem trochu zmínil, je hrozně zajímalo zdokumentovat ty nápisy. Jak jsem říkal, ty nápisy tam dělali vlastně vojáci sovětské armády, kdy ten kostel, ta sovětská armáda využívala jako vězení pro ty vojáky, které čekali na popravu. Takže tam jsou, já teda neumím azbukou, ale prý jsou tam nějaký hrozně zajímavý zkazy rodině a z toho oni se zase se snaží zdokumentovat tu historii a podobně. A samozřejmě památkáři ty řeší, jak ten objekt vrátit do původního stavu. Dokonce zde můžete vidět právě příklad dvou helikoptér přisvětlující třetí helikoptéře s kamerou, případně zde jsou jenom dvě helikoptéry. Většina tady těch letů ve formaci je plně autonomních, protože my nemáme dost dobrých pilotů na to, aby létali s helikopterama, které jsou tak blízko sebe. V místech třeba zde to bylo, v místech, kde vlastně jsme tu helikoptéru vůbec neviděli. Byl to poslední slide, který jsem si pro vás připravil, takže myslím, že máme 3 minuty. Pokud máte nějaké dotazy na helikoptéry, tak se můžete ptát. Samozřejmě záleží to na aplikaci nebo i na konkrétním zadání. My spolupracujeme s historikama, s památkářema, což je úplně jiná oblast, přestože like by neřek, a i s filmařema. Výstupem třeba toho projektu, který my máme, tak jsou i videa. Oni často potřebují dokument z toho udělat.
Takže typicky třeba pro ty, pro nejzajímavější je práce s těma filmařema, protože oni typicky potřebují nějaký hezký záběr, dynamický, takže my si uděláme 3D model celého kostela. Buď to může udělat ta naše helikoptéra, která má na sobě buď ten rotační laser, nebo Velodyne, jestli znáte, senzor takovýhle rozměru, který vám udělá 3D model, vlastně takový disk. A když ta helikoptéra vyletí ze země až nahoru, tak ona nasnímá celý ten kostel, získáme hrubý point cloud, nebo použijeme 3D scanner. Takže tady v tom point cloudu my si načrtneme tu trajektorii, která by se jim líbila, pro toho lídra, pro tu kameru, typicky pustí se na to software, který to vyhladí, a potom automaticky se dopočítají vhodné trajektorie těch followerů, těch sledovačů toho lídra, který nesou to světlo, tak, aby vlastně po celou dobu oni poskytli optimální přisvícení, tam jsou nějaké doporučené hodnoty, 45 stupňů vzdálenost, zároveň nikdy nezajeli do záběru toho lídra, vyhli se všem překážkám, nenarazili do sebe navzájem, takže tady to je prostě množina omezení, které v té optimalizaci vlastně vyvstane. A je to multikriteriární funkce, protože mám zase potřebu co nejlépe osvětlit, ale když to nejde, tak hold oželím osvětlení, hlavně nenabourám, potřebuju, aby tam udělali co nejmenší prudké manévry, protože to zase ruší třeba zvuk a podobně. Takže víceméně potom je takovýhle let autonomní. Pro ty historiky nebo pro ty památkáře, tak typicky tam oni nám řeknou, my bychom chtěli nasnímat tady tu mozaiku, my si ji najdeme v tom 3D modelu, uděláme si nějaký skenovací pattern, máme na to nějaký algoritmus jednoduchý, upravíme to ručně, když tam něco nevyjde, a ta helikoptéra to potom zopakuje. Výhoda tady toho je, že vlastně pokud zrealizuje se celý experiment, vypadne z toho třeba to video pro ty filmaře a oni řeknou, no hrozně super, ale potřebovali bychom úplně stejnou pohyb kamery, ale světla trošku blíž. No tak my tam změníme dva parametry a můžeme to zopakovat, ale kdyby ten pilot měl opravdu třeba jenom řídit toho lídra, tak už nikdy neudělá ten samej manévr a oni budou se spokojení s něčím jiným, což jsme teda, máme tu zkušenost z těch prvních objektů, kdy jsme opravdu třeba i lítali manuálně a vlastně díky tomu to nás motivovalo tady to udělat. No. Takže spousta prací, 90% prací v tom kostele by byla realizovatelná manuálně, tak 10 je taková ta třešnička, která nás zajímá. K tomu, aby jsme udělali ty fotografie, tak nepotřebujeme za stolik, ale třeba my jsme narazili, ani ty senzory nejsou takový problém, ale ty historikové jsou zvyklí pracovat s tímhle typem foťáku. A my, když jsme udělali fotky s jiným, tak řekli, no ale to je nějaký divný. Jo, a přestože ta fotka byla z mého pohledu lepší s tím kvalitnějším foťákem i třeba. Ale oni chtěli tady ten typický jejich, takže ten váží skoro kilo s objektivem. Musí to být stabilizovaný, takže máme 2 kila jenom na o kilo a půl na tu věc, která fotí. Tu sestavu, která fotí. Potom ty senzory dohromady dají třeba taky kilo, všechny dohromady. Takže máme užitečnou zátěž 2,5 kg a k tomu potřebujete udělat helikoptéru, která má aspoň takových 6 kg celkem, myslím, má 6,5, tak kterou my jsme přímo nadizajnovali. Vlastně, co bylo hlavní omezení, ani ne tak ta váha, i když to je taky trošičku problém, přece jenom může se stát ledacos a potom to tam udělá škodu. Zatím jsme nikdy nenabourali, ale stejně mě jednou zavřu. Takže co bylo omezení, byla velikost. Protože no, když je to veliký, tak se to nevejde do těch výklenků, kam oni typicky vždycky chtějí. A zaleďte mě tamhle za tu sochu, kde je metr prostoru. Takže my jsme vlastně nadizajnovali speciální helikoptéru. Já tady asi nemám, mám fotku někde v počítači, můžeme se podívat potom, která maximálně využívá
ten tah těch motorů, takže tam jsou, je tam 8 motorů, které jsou koaxiálně po dvou, které mají vrtule nad sebou, tím se zredukuje ta celkový rozměr a ten tah se maximalizuje. Možná to není to tak úplně efektivní z pohledu toho výdrže toho letu, jak jste se zmiňoval, takže typicky 8 až 10 minut, což není mnoho, ale zase na druhou stranu oni většinou chtějí pár fotek a pak dlouho přemýšlej, jakých pár fotek dál, takže my si v klidu vyměníme baterie a no, já si myslím, že na 2-3 baterie většinou se i nasnímá celý ten kostel. Když jsou ty trajektorie připravený, tak ono to opravdu udělá a je to nafocený. No. Ne. My jsme teda popravdě řečeno zatím nenašli takovou, která by byla dostatečně robustní. Většinou je tam typicky nějaký zrcátko, že jo, nebo ten krystal. My jsme to zkoumali. Nikdy jsme nenašli takovou, která by teda vydržela i nějaký trošičku nepříjemný dopad, zároveň poskytla fotografie, které nejsou zkreslené. Pro ty památkáře to podle mě tam není vůbec o čem mluvit. Oni opravdu musí mít krásnou fotku. Jim se i nelíbí, když vyfotím fotku takhle ze země, že je to zkreslený a pak to narovnám, tak se jim to stejně nelíbí. No, oni opravdu chtějí prostě krásný, nezdeformovanou fotografii přímo před tím. Oni jsou na to zvyklí. Ale proč my jsme tohleto řešili hodně, je, že vlastně pokud mám víc těch helikopter, já jsem to tady nikdy zatím nezmínil, protože je to takový technický detail, tak nejdůležitější senzor, který já tam potřebuju, je ten, který mi říká, kde jsou vůči mě relativně ty mý sousedi, protože nemůžou letět naslepo, letí hodně blízko, tam když by bylo nějaké zpoždění nebo se cokoliv stalo, tak by do sebe mohli narazit. Takže oni v reálném čase musí vědět, kde jsou navzájem ty sousedi a to my řešíme pomocí vlastně optiky. Je tam typicky buď mají nějaký pattern, mohli jste v nějakých záběrech vidět, že měli černobílý kolečko na sobě, který detekujeme ve vizuálním spektru, normálně viditelným, anebo mají UV světýlka, který detekujeme kamerou s UV filtrem. A abych pokryl 360 stupňů, tak tam musím ty kamery dát aspoň 3, když jsou širokouhlý. 2 na hraně, ale většinou 3. A takže jsme řešili ten, že by to bylo hrozně výhodný dát tam nějakou kameru, která by nám poskytla prostě to panorama a mohli jsme v tom hledat už rovnou ty sousedy. Nepodařilo se nám žádnou najít, jestli nějakou znáte, víte, tak budu rád. Třeba zase se to posunulo, my jsme to řešili před 3 lety naposled a řekli jsme si, nejdem tímhle směrem. Samozřejmě jsou tam piloti, máme vlastně možnost to zastavit. Na počítači běží řídící systém na řídící stanici, takže přestože ty helikoptery by mohly letět bez komunikace s okolím, kdy mají na sobě počítač, tak pro tady ty aplikace, kdy to riziko té nehody je nepříjemné, tak máme řídící stanici, kde vlastně se to dá na klávesnici kdykoliv zastavit všechno. Kromě toho mají piloti v ruce normálně klasický RC vysílačky, na jedno tlačítko tu helikopteru dokážou zastavit, případně si přebrat do normálního módu, jsou to zkušený piloti, takže typicky pro 3 helikoptery musí mít 3 dobrý piloty, nebo nemusím, ale máme je tam. No. Takže jako ano, kdykoliv se to dá. Myslím, že když máme větší stroje venku, tak tam je ještě i padák samozřejmě a klasicky. Jako ta bezpečnost je to nejdůležitější. No.